paměti respekt, Dave, ne? Tohle ledová trofej respektu. Dave, dneska dám 10 minut v ledový vodě. Já vlastně ve všech videích, vždycky, když jíme, tak imitujeme tebe, že? Říkáme mňam. To za prvý není mňam, ale je to mňam. Je Amerika! Celou dobu jsme vlastně měli nelegální session. Fuj, to je hnusný. To je tak strašně hnusný, ale co bych pro zdraví neudělal. Zdraví na prvním místě. Minule jste se ptali vlastně u posledního videa, co to sakra piju, a já jsem to úplně jako jednoduše usnadnil, že na Jim Beamu jsem dal kompletní selekci všech supplementů, který užívám každý den. Takže tak podívejte do popisku ve videu a máte tam prostě odkaz na všechny supplementy, co já využívám, že se můžete inspirovat a zároveň vám to usnadní výběr. Nicméně jsem úplně zapomněl říct, že čau, tady Dave. Vítám vás u dalšího videa a dneska bude zase Day in the Life. Vezmu vás dneska sebou a ukážu vám zase celý svůj den, protože to bude dneska nabitý. Jinak bychom to samozřejmě natáčeli. Takže užívejte dnešní video. Ale největší úlet, já nikdy nenosil červenou barvu, jakože málo kdy prostě, jakože když jsem šel do krámu a měl jsem na výběr mezi fialovou, modrou a červenou, tak červená vždycky byla poslední volba, nicméně. Life is Porno má novou kolekci, draka, protože je rok draka a tohle mě jakoby extrémně baví. Já jsem dostal tenhle ten jako červený set, takže dneska budu jak červená karkulka celý den. Hlavně se musím fakt jako hodně teple oblíct, protože první aktivita dne dneska budou ledové odpovědi. Já mám si srandu s Ivana, protože já vás dneska dokonce vezmu i do studia, protože máme hotový podcastový studio a Ivan měl být první host, bohužel má horečky z toho, jak teďko natáčí ty ledové otázky. Tak jeho imunitka to nezvládla a chudák má horečky, takže uzdrav se, bráško, dneska to vezmu za tebe a uděláme ledové odpovědi, ne otázky. No a co se týče týhletý kolekce, tak mě nejvíc baví to, že to je právě jakoby na základě toho, že v Ázii je rok draka. Hrozně dlouho přemýšlím nad tím, co chci za kérku na zádech, protože chci mít fakt potetovaný záda, hrozně se mi to líbí. A drak byla jedna z prvních možností. Ale říkal jsem si, že je to jakoby extrémní kliše. Když jsem ale potom teďko byl v Thajsku s Luckou a viděl jsem na pár lidech toho draka na zádech, jsem si říkal, tak to prostě potřebuju. A tím, že jsem fakt jako geek, tak samozřejmě jsem šel na YouTube a začal jsem si o asijských dracích zjišťovat nějaký informace a totálně jsem se zamiloval do toho, co vlastně drak znamená. Že to odvaha, prostě protekce, síla a jenom vlastně pozitivní věci. Takže kdyby někdo z vás, kdo sleduje tyhle ty videjka, znal nějakého tatéra, co se touhletou tematikou zabývá a vyloženě má rád jakoby japonský draky, tak když tak dejte vědět, protože tenhle ten rok chci zakrýt své záda nějakým asijským drakem, abych nemusel každý den nosit jenom tuhleto mikinu. Mohl jsem chodit i třeba bez mikiny. Takže tak, kulicha mám zabalenýho, ručník taky, plavky taky a jdeme se otužovat a dokonce se samotným vítězem Survivoru, s Tomášem Weimanem, náš bývalý trenér skateboardingu, který se chodí otužovat každý den, takže budu mít ideálního kolegu na tohle, na tuhle aktivitu. A když tak se podívejte teďko na záběr předtím, že celou dobu jsem tady měl flek od toho super greenu, to mi řekla až potom Jirka, co jsme to natočili, takže super. Hele, auto krásně zamrzlý, dneska ideální podmínky na to líst někam do vody. Je 0 stupňů, ale odpoledne by se mělo oteplit, protože jdeme skateovat, tak nechci úplně zmrznout. A důležitá věc, teďku tu kolekci, co mám, naprosto zbožňuju. A s klukama vlastně jsme se rozhodli, s klukama z Life is Porno, že budeme dělat signature kolekci, která bude na jaře. Teďko vlastně na tom pracujeme a bude to vlastně jakoby design, na kterým jsem já spolupracoval, takže máte se na co těšit. U draka to nekončí, máme tam vymyšlenou takovou temnější tématiku, brzo to snad bude hotový. Já se budu muset tady trošku jako něco škrábnout. Tím, jak jsme jako docela dost cestovali a byli jsme v teplejch krajinách, v Miami a potom v Thajsku, tak mi teďko došlo, že to je první den, co jdu škrábat auto. Už ani nevím, jak se to dělá. A je to docela satisfying. Já jsem vlastně dával storíčko, Honza dával storíčko, že jsem jakoby takhle dával sníh jakoby z auta a všichni mi psali, že jsem se úplně zblázil, že tím jakoby ničím lak, kámo. Mě říkají, že tímhletím ničíš lak. Jirka se budou dělat takhle, takže asi jo. Takže já nevím, jakoby, když máš prostě jakoby hromadu sněhu na autě, tak to máš jako dát dolů jinak než tímhletím. Zase Jirka kroutí takhle, takže když tak napište do komentářů, jak dát sníh z auta dolů jinak než tímhletím.
To mi připomíná jednu věc. Všichni okolo mě jezdí na horách. Vždycky vidím ty storíčky, jak jezdí na snowboardu dolů z toho svahu. Samozřejmě Jirka už byl na horách. Já jsem o tom nejvíc mluvil, že na ně chci, a jako jediný jsem ještě na horách nebyl. Klasika, plno keců a nic se neděje. Tak ten nejvíc cringe moment, říkám Jirkovi, hele, natočíme to, jak výjíždím s autem a za mnou popeláři, nejvíc jsme je tady zablokovali, ty vole, já se poseru. Pánům popelářům se moc omlouvám, chtěli jsme hezký záběr, netušili jsme, že se tam z ničeho nic zjeví. Hele, sice je 0 stupňů, ale to, jak je teďko krásně, to mě udělal jako úsměv na tváři, že tak řeknu. Protože s Jirkou se vždycky bavíme o tom, že když jsou videa, a když jdeme natáčet a je sluníčko, tak je to hned o něčem jiném. A my jsme s Jirkou vlastně dlouho spolu natáčeli, dlouho jsem teďko točil různý věci sám. Šli jsme natáčet a hned slunce. Ončo. Hlavně, že jsem furt mluvil o horách a jediný, co mám, tak jsou brýle na hory. A trošku jediný, co mě mrzí na tom sluníčku, že je fakt takhle krásně, že na tom videu to vůbec nebude vypadat jako struggle. Normálně, jak když jsme byli zpátky v Miami s Jirkou. Co ale dokazuje to, že to bude struggle, tak je, když teď koukám na to jezero, tak je celý zamrzlý. Na efekt ideál. Se otužujeme jenom kvůli tomu, jak to vypadá, že jo? Po zéři. Máme to, kamaráde, hezky pěkně zamrzlý, budeme si to muset vytesat normálně. Čau Jirko. Čus. Ty králi, ne, je to dobrý, já měl mega strach, že to bude zamrzlý, že to bude muset rozbíjet. No, to nebude vlastně muset rozbíjet. Jirka mi vyprávěl, že tady byl, že šel jako tady nějak okolo a byl tady nějaký týpek. A byl ve vodě a 20 minut tady prej sekal. Jo, to musí být fakt otravný jako. No. Mega, a já jsem nad tím ráno přemýšlel. Si představka, že 20 minut sekáš prostě let. No, nechtěl bych, hlavně jsi zmrzlej. No. Já jsem rád, že to není to. A já jsem ráno jsem vstal a byla strašná mlha venku. A já jsem viděl, že bude nádherně. A úplně jsem si říkal, to dneska to bude vončo. Jo, já jsem si říkal taky, hele, ale říkal jsem, že na video to bude vypadat jako úplná pohodička, ale říkal jsem si, jestli to bude zamrzlý, tak... Ne, tak... pohodička to nebude. No, to dneska nebude. Je hlavně minus venku, takže je to... Ale já se strašně těším. Fuh, jaký, tak jdeme na to? Nejdem, že já jdu domů. Já jsem přišel pozdravit Jirku a jsem dlouho neviděl a jedu domů. Takže rád jsem tě viděl, Jirko. A... Tak se díte hezky. Akorát mě mrzí, že tady je totiž místní chlouba. Letenský vír se to nazývá. To je prej jeden ze 7 divů světa. A zrovna dneska nefunguje. Ne, já jsem si dal flat white, takže jsem vtipný. Kafíčko jede? No, jdeme na to. No. Co jinak, Tome, jak se máš? Jo, mám se skvěle. Mám se momentálně nejlíp. I ono je zajímavé, že to říkám, protože my jsme se viděli nějak vlastně... Dva dny zpátky. No, to myslím, ale jako jo, před tím, že teď jsme se nebavili třeba rok, že jo? Jsme se nevídali vůbec. Tak ty jsi byl někde na ostrově, viď? No, Survivor. No, jen tak jsem si skočil, skočil jsem si na brigádku do Dominikány. Jinak pro kontext, přátelé, tady Tomáš vyhrál Survivor. Je to prostě vítěz minulý série, teďko vlastně začíná další série. 25.2. myslím, začíná další. A myslím si, že by se měli na to všichni minimálně dívat, jako. Protože my jsme se bavili dva dny zpátky, já jsem si vlastně teď po skoro roce, co to je za mnou, tak jsem si uvědomil, jak vlastně jsem na sebe hrdej. Kámo, masakr. A zároveň... Ale já jsem si uvědomil až teď poslední, jako těsně potom, když jsem to vyhrál, tak měl jsem radost. Ale bral jsem takový, a je tady něco tohle. A teďko vlastně jak uběhl ten rok a zase se všechno začíná točit kolem toho, tak já jsem si úplně uvědomil, kurva, jako... Ty vole, teď je to masakr, co se mi podařilo. A jsem na sebe hrdý, můžu říct. Proto jsem teďko šťastný, protože jsem na sebe hrdý. A je to hrozně hezký pocit. Je to hezký pocit prostě být se sebou spokojený, nebo prostě jsem rád za to, co jsem dokázal, no. Pro někoho to může být, víš co, jsou některý lidi, kteří to třeba neznají, tu soutěž nebo tu věc, a můžou to brát jako, že hele, dobrý, on byl někde tamhle v televizi a něco, hele, já to beru. Ale tenhle ten postoj jsem měl stejný, protože já jsem na Survivor upřímně koukal díky tobě, jako poprvý, a první nějaký díly jsem si vlastně neuvědomoval to, že vy tam nemáte jídlo, nemáte kartáček na zuby třeba, jo, takovýhle věci, které vlastně ty si říkal, že už jsou úplně malicherný. Ty nemáš jídlo, ty nemáš kde spát, na tebe prší v noci, ty prostě nemáš vůbec nic, jako. Každý den máš sračku, na záchod si nedojdeš, neumíješ se sladkou vodou. No. Ty se, já vlastně se... každým tím dílem jsem si uvědomoval, jaký struggle to musí být. Jo. A je to právě vlastně, pak si člověk, jako takhle, jediný co, tak ty víš, že přijde den,
kdy to všechno skončí. Jasně. Že třeba to není nekonečné. Bezdomovci, co jsou tady takhle po Praze nebo kdekoliv jinde, tak ty to prostě mají nekonečné. A tam ty tam seš bezďák. Ty seš tam prostě bezďák. Nebo my jsme to přirovnávali k tomu, že je to vlastně takový vězení, takový malý koncentrák. Víš, ty seš prostě jako v háji, ale víš, že to skončí. A to je jediná. To já jsem nad tím. Vidíš jsem... světlo na konci tunelu. Jo, jako by vidíš, no. A není to Darth Vader, ty jo. Je to prostě fakt světlo, ty jo. A to já jsem si říkal, každý den, no. Mě tam totiž přezdívali Darth Vader. Proto si z toho dělám srandu, protože na mě těsně po tom, co jsem se vrátil, a já jsem si to tenkrát chtěl dát i na Instagram, a pak říkám, hele, nebudu do těch lidí zase rejpat, protože jak se říká, že vždycky je světlo na konci tunelu. A teď na mě vyskočil na Instagramu mím a tam světlo na konci tunelu a tam stojí na konci Darth Vader se světelným mečem, víš co? Takže jsem si vzpomněl na sebe a to. Nevím, proč mi říkali Darth Vader zrovna, ale dobrý, no. Jako. Ale hele, uběhl rok, protože teď je to přesně rok, kdy to začalo. Přesně rok, kdy tam stojím takhle úplně namástřený frér nabitej na té pláži a Ondra na nás, tak co? A my, jo, všechno v pohodě, víš co? A on, tak to počkejte za chvíli. A my jsme byli, to, jo, a pak jako, musím říct, že každýho to tam překvapilo v něčem jiném, no. Já jsem tam třeba jel s tím, že jsem si říkal, hele, jídlo, úplně v pohodě, jsem zvyklý hladovět. Víš, byl jsem zvyklý i 4 dny být bez jídla, úplně v pohodě. K tomu se potom chci dostat, že já si osobně myslím, že výhra Tomáše v Survivoru nebyla vůbec náhoda. Samozřejmě bylo tam štěstí. Ale štěstí je to. Už to, co jsi jako žil předtím, byl trošičku Survivor. Jasně, ty jsi mě naučil to líst tady do téhle zasraný studený. A to je právě hustý, že jdeme znovu spolu, protože já jsem si vzpomněl nedávno, ty jsi mi poslal nějakou fotku a vlastně jsme byli spolu poprvé. A to jsme spolu to nějak odstartovali, to otužování. Akorát ty se z toho chytil takovým způsobem, že si prostě začal chodit každý den. Ale protože já to nedělám kvůli tomu, že to je extrém, a to dělám kvůli tomu, že mě to dává všechno. Prostě mě otužování, já každý den cvičím, každý den fakt makám a já díky tomu otužování to můžu dělat. Já díky tomu otužování se cítím skvěle, prostě jako skvěle. Ale ještě abych se vrátil k té výhře, tak není to náhoda. Já to vím, že to není náhoda. Není. A já jsem to i věděl, když jsem tam jel. Já jsem si jenom nebyl jistý, jako jak je to možný, aby se to stalo. Jo, já jsem nevěděl. Já vám všem řeknu, jak je to možný. Doteď si pamatuju, s Luckou sedíme, jo, koukáme na Survivor. Teď tam všichni se hádají, jako jo, ta, jak se mu jmenoval, to je jedno. Prostě ty holky se tam hádaly tohle, a je tam záběr, jak tam sedíš, máš takhle kapucu a medituješ a všichni se tam hádají. Já jsem měl takovou tu velkou, já jsem si ji vždycky dával takhle, aby mě nikdo neviděl do očí, protože já i když medituju, tak já si nejdřív říkám prvních třeba 5 minut taky afirmace a mám otevřený oči, jo, takže já kdybych tam seděl takhle s otevřenýma očima, říkal bych si, jsem byl zrovna něco, bych se tam tohle, všichni by na mě furt koukali, tak já jsem si dal tu kapuci takhle a přesně, a oni na mě, Tomáši, řekni nám něco, a já jsem prostě, jak jsem meditoval, tak já jsem se s nimi ani nebavil, ne, takže já tam úplně, já jsem byl jak doktor Strange, ty, hele, ale pomohlo mi to, fakt mi to pomohlo. A paradoxně teda se přiznám, že já díky meditování jsem to tam celý zvládnul a pak jsem se vrátil ze Survivora, já jsem přestal meditovat. Všechny návyky skončily, jsi říkal? Všechny, já jsem nedal nic. Úplně. Je to zajímavý, že ten Survivor ti veme všechno. Všechny návyky. Všechno. To je jak kdyby se, já jsem se cítil, já jsem to teď dokážu už jako popsat nějak, nebo identifikovat, když se vrátíš z toho Survivoru, tak jsi jak malý dítě. Jsi jak kdyby ses narodil a všechno je pro tebe nový, takže nikdo, tady máš cigáro, dej si, a ty, protože já jsem chvíli kouřil, když jsem se vrátil ze Survivoru, vůbec taky nechápu vůbec, proč jsem to dělal. Jo, zrovna ty. Jo, právě, ještě já ne, a ještě už tohle to mám za sebou třeba, ne, tyhle ty věci, a teď přesně jak kdyby někdo ti úplně, dej si cigaretku, je to dobrý, a já, jo, to je bomba, tyjo, tak jsem si dával cigáro, že jo, ne, a bylo to ze všim, jo. S jídlem, já jsem začal jíst sračky, občas zase začal jsem občas i pít, víš co, alkohol nenávidím, bytostně alkohol nenávidím. A prostě... A všechno, jak malý dítě. Tak ono prostě, jak jsi tam neměl žádný radosti, žádný dopamin, jo, a tohle, tak jo. Cokoliv, co ti dal trošku pleasure. Ale to pro tebe byl dopamin, já nevím, jsem se dotknul stromu, úplně, strom, ty. Teď jsi viděl psa, je pes, ty. A byl jsi fakt jak mimino. Jak z vězení, kdybys byl. Jak mimino, no, ale je těžký to ukočírovat. A teď jak to přijde all in ze všech stran, jo, teď to byly prostě, to máš najednou. Teď máš prachy, takže ty si můžeš dovolit cokoliv. Teď tě lidi znají, takže se cítíš dobře mezi lidma. Teď máš lásku, takže vlastně láska je největší droga ze všech. To jsem zjistil vlastně díky minulému roku. A jak máš všechny tyhle, ty máš full package, tak najednou jsi úplně jsi omámenej. Vlastně nevíš, co děláš. A mě jeden můj dobrý kamarád, ten mi to popsal krásně. Já jak jsem jakoby neměl před Survivorem, neměl nic. Já jsem vlastně ve finále žil skvělý život. Já jsem se cítil před Survivorem jakoby nejlíp, já jsem byl nejlíp nastavený. Ale vylezl jsem ze Survivoru, tak mi můj kámoš právě ten mi řekl skvělou věc, že jsem vlastně dostal po tom Survivoru taký demíčko. No, já jsem měl demo verzi. Jo, víš, že máš všechno. Úplně, tady to máš, ale máš jenom demo, máš to jenom na půl roku prostě. A teď demo
skončilo. A já úplně, jo, ale já bych chtěl plnou verzi. A oni, no tak tu si musíš zaplatit. Ale. Přesně. Takže já vlastně teď můj životní styl je nastavený tak, a, že si vlastně zaplatím plnou verzi. Hele, vemi, nech si všechny storky ještě do podcastu. Kdo ne, ne, nechám. Já si tě hrozně rád totiž pozvu do klidu, kde nebude zima, nebude tam teda sluníčko, ale probereme to ještě trošku víc do podrobna. Já jsem tady byl minule už s někým a my jsme sem přišli, že se jdeme otužovat. My jsme tady s Ivnem. Jo. A my jsme tady 40 minut stáli a bylo minus 8. A po těch 40 minutách říkáme, hele, jdem do té vody, jo. A pak jsme šli do té vody, protože jsme úplně promrzlí, že? Jsme tady stáli. Ale jdem do té vody už. Jdem, no. Důležitá věc, tady to koupaliště je úlet, že je hned vedle nejznámějšího skateového spotu, Stalin Plaza. Skate? No, skate. Skate je taková ta věc dřevěná s kolečkama, na který si taky jezdil a mimochodem Tomáš byl můj trenér skateový v minulosti. Tyhle, mimochodem Tomáš jezdil ještě v pravěku. Je to tak, no. Ten jezdil, když já jsem byl ještě larva, tyhle, v tom. U otce svého. Huh. Jsem dělal největší chybu, jsem se slíknul hrozně brzo. To nevadí, se adaptuješ. Se adaptuju, jo. Fakt jako. Já jsem udělal největší chybu a tu, že jsem si začal otužovat. A ještě jsem si vzal tyhle ty, to je vzpomínka na Dominikánu. To je ono. Jinak zdravíme Ivna. V tenhle moment jsem měl být s ním u mě ve studiu v teplíčku a měli jsme dělat rozhovor, místo toho jsem tady s Tomášem a lezeme do vody. Takže zdravíme. Ledové odpovědi, vlastně už jsme si tady odpověděli, takže teď už držíme hubu a jdem do vody. My teď jenom lednový odpovědi. Já si dneska jemu jaký kulíška. Hele, ty jsi udělal obrovskou chybu, že nemáš ani pantofle. Já jenom nikdy. Kámo, tam je led úplně nesmyslný, ale. Zrovna dneska jsem se bavil, já jsem byl teďko v práci, měl jsem trénink s jednou mojí klientkou a říkal jsem jí, že když jsem chodil v zimě a byl led, tak mi nenapadlo nic geniálnějšího, než to rošlapávat ten led nohou. No. No a vlezl jsem do vody, vylezl jsem potom ven, stoupil jsem si na ručník a najednou koukám ručník celý od krve. Takže jedna zásadní chyba nikdy nešlapat do ledu nohama, bosejma. Ono jak vytahuješ tu nohu z té vody, aha, tak o ten led ti to rozškrábe nohy. Tak co teď mám dělat teda, když je tam led? No, jakoby... Opatrně. No a tohle je v pohodě, tohle není takový ten, že ho musíš proto. Tu, ale... Ty jsou tady dobrý kry. Oh. Tak my než tam vlezem, tak tady rozbijem normálně ledy a zatím zmrznem. Ty králi! Je to studený. Hele, respekt pro Ivna, že frér tady dělá kámo rozhovory, to se nedokážu ani představit. Jo, dáváme ti respekt, Ivne. Tohle to ledová trofej respektu. Hele, a tam je na fotku, jo, jedem. Ale já mám tady takovej hack, jo, kdybyste chodili na tohle místečko, tady se takhle opřeš krásně zádičkama a jedeš si po hodíčku. A jedeš si po hodíčku. Tomu říkám ideální pondělní odpoledne. Hele, kdyby byl jeden jediný důvod, Tome, proč líst do ledové vody, co by to bylo? Jeden jediný? Jenom jeden. Záleží, jestli jsi chlap nebo ženská, ale vlastně... Když jsi chlap? A hele, to je těžká odpověď, záleží jestli... Já jsem věděl, že to nebude jednoslovná odpověď. No protože, ale tak nic v životě není jednoslovná odpověď, jako. A tohle záleží, jestli jsi chlap nebo ženská, a ještě záleží, co děláš. Jestli jsi prostě člověk, který hodně sportuje, tak prostě regenerace, zcela jednoznačně. Jestli jsi ženská, tak hlavní benefit je prostě kůže, protože ženský prostě chtějí mít hezkou, čistou pleť. A prostě ledová voda ti nejvíc spraví kůži. Nejvíc. To je věc, kterou spousta lidí, který jakoby třeba otužování dělají, tak ani neví. Spousta lidí do té ledové vody chodí, protože prostě Heads. Regenerace psychika, strašně ti to hlavu boostne, ale kůže nejvíc. Já mám prostě úplně vlastně super kůži a je to díky té studené vodě. Ne, jako fakt. Chováže. Já mám úplně super kůži. Jo, jo, bomba. Ale já to nebudu přehánět. A už lezu ven, protože mrznu normálně. Když jsme u těch zdravých věcí, začal jsem chodit teďko na fyzio, takže možná ještě budou vidět baňky. A to je taky, přátelé, jako game changer, věc, do které jsem teďko začal investovat peníze. To je ta nejlepší investice, investice do zdraví, vždycky. Vždycky se mi to osvědčilo. Jako je paradox je, že největší zima mi byla v tu chvíli, kdy jsme lezli dovnitř. Když už se uklidníte ve vodě, je to v pohodě, a když vylezete ven, tak je vám paradoxně ještě větší teplo než předtím. Jo. To je dobrý. A jedna důležitá informace pro všechny, kteří chtějí s otužováním začít a vlastně to chtějí dělat furt, je kupte si pončo.
Jako vážně. Je jedno od jaký značky, já nevím, co tohle je za značku. Já jsem to dostal jako dárek, ale prostě tohle to je za mě nejdůležitější věc. Kámo, líbí se mi, že my jsme vlastně začali v takový té době, kdy otužování bylo v uvozovkách trend. Vlastně videa spolu s Tomášem máme dvě dokonce. Jo. A to bylo období, kdy se všichni jako předháněli, kdo tam bude co nejdýl. A já si ji pamatuju. A tenhle ten magor. No řekni to sám. Jo, s tím během. No. No jasně. Tak obrovská chyba Tomáše. Ale to podle mě zažil každý extrémista, který se když začal otužovat. My jsme s Davem tu dobu běhali. No a byla zima, sněžilo, všude sníh, led. A my jsme se ještě v ten den, a to sněžilo ten den. Sněžilo, a já měl nejhorší boty, které klouzaly. No a my, že si dáme 15 kiláků běh. Takže jsme dali 15 kiláků běh, který nám trval asi hodinu a tři čtvrtě. A po té hodině a tři čtvrtě asi v minus 10 jsme přiběhli k Vltavě a já Daveovi říkám: Dave, dneska dám 10 minut v ledové vodě. Tak já jsem dal 10 minut v ledové vodě. A potom jsem byl 5 dní doma, protože mi nastaly nad ledvinky. Já jsem se nemohl hejbat, jsem měl záda v háji, já byl úplně prdel, já jsem měl 40 normálně. Asi 3 dny jsem měl doma 40. Takže a z toho plyne po naučení. Nic se nemá. Nechoďte běhat 15 kiláků, když sněží, a rozhodně potom nechoďte na 10 minut do vody. Jako, hele, starý dobrý, nic se nemá přehánět. Ale zase na druhou stranu. Hele, přežil jsi to. Já to takhle mám v životě ze všem, no. Já se to prostě musím vždycky vyzkoušet. Podle mě bys to měl každý zkusit. No ne, tohle úplně nedoporučuju. Říká se, že vlastně do 3 minut v té vodě získáte co nejvíc jakoby benefitů, ať už fyziologicky, psychicky. Já mám jiný názor. Všechno, co je víc jak 3 minuty, je zbytečný. Já mám na to ještě trošku jiný názor. Co mám vypozorovan ale na sobě. Vlezu do studený vody a trvá asi půl minuty, než to tělo se adaptuje na ten chlad. A jakmile se adaptuje, tak mám pocit, že je mi vlastně teplo a že bych tam byl schopný vydržet další dobu, a to je moment, kdy je nejlepší vylízt ven. Až takhle, jo? Jo, jo. Myslím si, že je to tak půl minuty až tři čtvrtě minuty. Myslím, že ten sweet spot vlastně každý může mít vlastně odlišný. No to jo, ale já třeba i když teďko chodím každý den a vlastně jsem tady byl minule a byl jsem tam 3 minuty a byl jsem úplně v pohodě, ale prostě už je to moc, je to zbytečné. Podle mě, jako u všeho, je vždycky důležitější to dělat dlouhodobě. I kdybyste měli podle mě chodit jenom na 15 sekund, ale budete to dělat třeba 5 let kuse, tak je to lepší, než se jednou zbláznit, bejt tam přesně 10 minut a pak se ani nehnout 3 dny. A nemám na vás čeká? Ne, nečekej. Já vlastně ve všech videích vždycky, když jíme, tak imitujeme tebe, že? Říkáme mňam a dneska to mám jít takový autenticky. Jenomže to za prvý není mňam, ale je to mňam. Je to mňam, ano, že to je mňam. Neznám jako většího milovníka jídla, než je právě Tomáš. No stačí být bez toho jídla 75 dní a mňam, ale tak tohle je mega. Nechceš ochutnat? Já si počkám na fočko, já jsem úplně zmrzlej teďka, upřímně se přiznám. Jo, s tou je to mnohem lepší. Ona je taková osvěžující. To je mega, vej. Jako smažený krevety v těstíčku jsou nejvíc. Mňam, no to je to. No jo. To jsi úplný blázen. To je jako by nejlepší jídlo do zimy. Když je zima, fočko. Nejlepší jídlo do zimy, smažená krevety. To je geniální. Mňam, ale tohle je největší nesmysl, co jsi kdy viděl. Já vlastně vietnamský jídlo ve videích ukazuju hrozně často, tohle? Ale tohle to je prostě úplně nejlepší věc. Je to banh mi a je to v podstatě vietnamská bageta. Tím, že ve Vietnamu je spousta francouzských kolonií, takže vlastně Francouzi dovezli do Vietnamu pečivo, oni do toho dali vietnamské suroviny a vznikla tahle ta bomba. A tady jde krásně vidět, že jídlo vlastně úplně nesnášíme, že jo? Blázen, nechápu, vlastně jsme se o tom bavili minule. Pro mě jídlo je number one. Spousta lidí jakoby jídlo bere jenom jako palivo. Že je to jako obtěžuje jíst, což jako pro mě úplně šok. Že někdo to také fakt má. To je úplně blázen. Mňam. Já ty bagety miluji. Dost to jídle, dobrou chuť. Mňam. Na to, že tobě až ještě a kámo. Je o toho, až to jídlo. Všichni, co se se mnou baví, tak žerou vietnamskou kuchyň. No tak počkejte, jako to musíš mít jako signature, jako pokud někdo nemiluje jídlo, tak se s tebou vůbec nemůže bavit. No to ne, no. To neexistuje. Jako úplně bavit. Mimochodem jsem jako influencnul Tomáše do bůčku vietnamskýho, tak povídej. Vietnamský bůček. Karamelizovaný vietnamský bůček. Jsem to objevil vlastně tenhle ten rok, já jsem nikdy neměl rád ty tlustý masa, ale to nejlepší. Není vůbec tlustý masa. Ne? To je strašně dobrý, kvalitní masa. No. Vietnamský karamelizovaný bůček. Když jste ještě neskusili, tak nevím, co tady ještě děláte. Já jsem to omílal už asi v 5 videích, nicméně, jestli vás nudí už kafe, který pijete, tak zkuste tuhletu vietnamskou bombu. Je to překapávaná káva se salkem. Podle mě po tom otužování, po tom kafe, no mé, fuh. A ještě k tomu mám rád, já nevím, jestli to tady mají, ale já chodím do jedné vietnamské a tam mají takový ty malý knedlíčky. A oni jsou sladký.
Moči možná, ne? Asi jo. A jsou sladký krydličky a jsou plněný a různý příchutě a já mám nejradši, že jsou plněný burákové másla. A k tomu nesmysl úplnej. No, každopádně jsem ještě neskončil. Dave mi doporučil tady bůček a bůček je absolutní nesmysl. Absolutní, no. Máš tři druhy hodnocení. 10 z 10, nesmysl a absolutní nesmysl. Tak kde jsme? Absolutní nesmysl? Tohle je absolutní nesmysl. Bych měl udělat merch, kámo, nesmysl prostě. Víš, jako trička, nesmysl. A to jistě by bylo mňá. Paradoxně jsme se otužovali u nejznámějšího skateového spotu, Stalin Plazy, ale tam jezdit dneska nejdeme. Jdeme se jezdit do Neratovic, prostě z Prahy jedeme do Neratovic kvůli skateboardingu, protože se tam postavil fakt jako úžasný skatepark. Takže jdeme tam, vzal jsem kluky sebou, dorazí i Honza a dáme pořádnou session. Pár lidí si psalo o to, že dlouho nebyl na tomhle kanále skateboarding, tak vám to dneska dopřeju. Akorát se trošku bojíme toho, že jsme vyjeli z Prahy a všude je tady mlha. To nevypadá, že bychom jeli do skateparku do nějakého Mordoru, tyve, úplně, jakože ta mlha je čím dál tím větší. Takže doufám, že až dorazíme do skateparku, že uvidíme prostě na ty překážky vůbec. Ty vole, já jsem tak moc mluvil o sluníčku, že jsem ho zakřik, ty vole. Jo, no my jsme totiž tady v autě celou dobu s klukama řešili jenom lyže, snowboarding a vlastně jsme srovnávali snowboarding versus skateboarding, jaký jsou výhody, nevýhody. Bavili jsme se o horách tak dlouho, že jsme přijeli teďko už skoro do Neratovic a všude okolo nás je mlha, bílo, sníh, nebo sníh, to je spíš jako, že zamrzlá tráva a no, u Stalina v Praze to bylo hezčí, no. My jenom vyjeli z Prahy a všechno jde z kopce. Dan říkal, že to bude aspoň v Americe, kdyby jsme přelejzali do nějaký střední školy na skateboarding, ale prostě nevím proč, ale je všední den, 2 hodiny odpoledne a je zavřený skatepark. Nechápu. Na dnešní session si chci namontovat novýho skate, tady vidíte před, ne, tady vidíte před a tady vidíte po, ale vzhledem k tomu, že asi -1, tak si nejsem úplně jistý, jestli mi bude lepit grip, takže to, jestli dneska budu jezdit na novém skateu, se dozvíme během pár krátkých okamžiků. Protože jak je zima, tak největší struggle je lepit grip mimo váš domov, kde je teplo. Takže doporučuji v zimě si vždycky lepit grip doma, a ne venku. A nebo? Ty vole, nelepí to úplně nejlíp, kámo, ale jde to, dobrý. To a maggot, big boss status. Ain't gon' lie, really wish they would like a cabin. Yeah, America. Jsem úplně OG. Ty už máš OG, no. Ale mám krenc na lepku, takže to děláš dvakrát lepší. Moving out the purges, I give time if it was worth it. If you coming for my fam, then you know I take it personal. Say that you the goat, I asked around, I never heard of you. Rocky rode ahead and there's some things I had to hurt. Pick a side, pick your poison. Pick a side, pick your poison. Pick a side, pick your poison. Ain't no picking on me, y'all about to get me going. Yo, pick a side, pick your poison. Pick a side, pick your poison. Pick a side, pick your poison. Ain't no picking on me, y'all about to get me going. Yo, windows down so all the haters see me. Back then they didn't want me, now they wanna be me. Keep the grass cut low, cause them snakes still sleazy. Always knew I had to glow, I just had to find a reason. Walk around looking like I own the place. Always no food, man, I always finish off the plate. Ain't come to play. Trenches, baby, can't believe we made a safe. Something out of nothing, yeah, we made a way. So hungry, think I overate. Co dopadlo takhle, kámo, nic to neviděl. John Wick, every loss got a lesson. Every make got a miss. I can't even think of a man that had me terrified. We got options, pick your poison or just pick a side. Pick a side, pick your poison. Pick a side, pick your poison. Pick a side, pick your poison. Ain't no picking on me, y'all about to get me going. Yeah. Pick a side, pick your poison. Pick a side, pick your poison. Pick a side, pick your poison. Ain't no picking on me, y'all about to get me going. Yeah.
Tak mlha je tak dvakrát větší, než když jsme sem přišli, a celou dobu jsme vlastně měli nelegální session, protože ten skatepark z nějakého důvodu je stále zavřený. Nicméně tady ten starý skate tady schovám. Myslím si, že dost pravděpodobně ho třeba někdo náhodou najde, ale zkusím ho dát tamhle za ten tlustej strom a kdyby náhodou, tak na Ratovicích ve skateparku na vás bude čekat skate. Ještě docela fresh pro začátečníka. Akorát. Tak jo, je schovaný. A jinak musím říct, že dnešní session byla úplně skvělá. Všichni jezdili hrozně dobře. Jako fakt všichni vraceli úplný bomby. Mám z toho radost. Po dlouhý době fakt jako plnohodnotná session. A tenhle ten skatepark v Neratovicích za mě jeden z nejlepších v republice. Jsme byli do z Neratovic a okamžitě prostě sluníčko. Celou dobu jsme jezdili jenom v mlze jak v Zombielandu, kdyby jsme byli. A teď jsme se přiblížili k Praze a normálně... Můžu se nasadit brejla. To je top. Studio tour číslo 48 už asi, nicméně už máme konečně hotovo. Na YouTube, když si napíšete teďko toto slovo, toto slovní spojení, kdo to může říct, tak už pravděpodobně najdete novej YouTubeový kanál, kde budou podcasty. Už v podstatě máme domluvených spoustu hostů a myslím si, že v tenhle ten okamžik, co vyšlo tohleto video, na který se teď koukáte, tak už kanál existuje a už tam minimálně jedna epizoda je. Takže se na to můžete i podívat. Menší behind the scenes toho, jak jsme to tady celý vlastně vytvořili, tak je to, že já jsem chtěl, aby ten host, co tady vždycky bude, tak aby tady měl prostě pohodičku, že si prostě spolu takhle sedneme, není tady žádný stůl, prostě ten host se může se mnou uvolnit a můžeme spolu v klidu pokecat, mám tady nějaký skateový časáky, časáky o hodinkách, potom taková masírka Esquire, kde jsem vlastně na obálce, tak jsem to tady tak jako dal takový jako coffee table book, až na to, že tady kafe si dát nemůžete, protože nemám kávovar. Potom vlastně myšlenka, kterou jsem chtěl, aby to mělo, že my vlastně s Jirkou vždycky, když cestujeme a děláme vlastně videa, tak se to vždycky snažíme barvit do takového orange and teal looku. Je to vlastně něco, co využívají v Hollywoodu. Takže vlastně já už jsem přemýšlel nad tím, že ten neon chci mít v tyrkysové barvě v teal a právě tady ty trubičky, co jsme vlastně dali na tu stranu, tak za tím hostem to vždycky bude svítit, za mnou a za hostem to bude svítit vlastně nějakou oranžovou barvou, nějakou teplou, útulnou, takže to bude mít takový jako hezký kontrast, že vlastně, když se vlastně tak sednu, tak za mnou je taková jako teplá barva, a pak tady si vidí tahle studená barva od toho neonu, kdo to může říct. Takže tak, jak už jsem zmiňoval, prvním hostem měl být Kit Ivan, ale bohužel má horečky z toho jeho natáčení těch ledových otázek, tak snad se uzdraví a to bude určitě jeden z hostů, který ho tady chci mít jako prvního, protože je cool, že je v tomhletom baráku taky a zároveň mě hodně motivoval k tomu tohleto rozjet, takže tak. Jinak jsme chtěli, aby to osvětlení na nás svítilo ze zhora, aby to mělo takový moody look. A ty vole, to kdybyste nás viděli, jak jsme to tady s Jirkou nastavovali, to vlastně tady na tom ramenu. A vlastně vždycky, když máte nějaké osvětlení, tak k němu dostanete závaží, ne? Nestačilo to. A jako kupovat nový závaží se nám úplně nechtělo. Takže my jsme vlastně měli tady takový jako závaží, který jsme nevěděli jak uchytit a potřebovali jsme nějakou tašku. A jedinou tašku, co jsem měl, tak byla tahle ta Louis Vuitton. Takže prostě máme závaží Louis Vuitton. Kdo to může říct? Kdo to může říct? Přišel Tobiáš a ptal se, ty co v tom máš? Máš v tom kabelku nebo co? Říkám, ne, máme v tom železo, ty vole, aby se to tady nepřevrátilo celý. Takováhle je nějaká myšlenka. Další věci, které můžete očekávat na tomhle kanále, jsou livestreamy, které budou probíhat vlastně tady, na druhé straně, kde je teďko tma, takže možná nic neuvidíte, ale vlastně jediné, co uděláme, že vlastně posuneme to světlo, tím pádem to bude svítit sem. Tady se může posadit více hostů než jenom jeden a budeme dělat nějaký livestreamíčky, to ale uvidíte brzo na kanále, kdo to může říct, protože jsem to nechtěl vlastně míchat na tenhle kanál. Takže tak, spousta novinek, snažíme se makat, vyvíjet věci, tenhle rok se máte určitě na co těšit. Vrátíme se v čase, jak jsem mluvil o tom, že je rok draka a že scháním někoho s tetováním, tak se mi konečně ozval můj tatér, Filip koukal a poslal mi návrh. Takže ve čtvrtek, což je za 4 dny od dneška, jdu na tohle na záda. Tyva, to bude mega bolet, kámo, celý záda, budu mít prostě obrovskýho japonského draka. Také se smát nebudu, ale podle mě, až mi to tam bude rejt do těch zad. Počkej, tady mám vlastně draka na té mikině, jenom ne, teďko? Dva. Dva? Tak já umím jenom jednoho, no. Jsem troškař. Už se nám setmělo, ale den nekončí. Teď začíná teprve ta správná sranda, protože jsme na Jim Beam Hubu, které je tady v Karlíně v Praze a já se teďko dostanu do role trenéra. Vlastně tohle už bude čtvrtý energy workout, který pořádám a je to v podstatě takový koncept toho, že zastávám to, že cvičit můžete prostě kdykoliv a kdekoliv zadarmo s vlastní váhou a prostě se mnou tady zapotí pár lidí, co se registrovalo a je to takový high intensity workout. V podstatě, že
takže 45 sekund jedete bomby, pak na 10 sekund vydechnete a pak jedete znova. Pár cviků za sebou, je to vždycky třeba na 40-45 minutek, fakt jako vysoká intenzita, vysoká tepovka, spálíme pár kalorií a pak si za odměnu můžeme na večeři, takže jdeme na to. Ready. Všichni už dostali žíněnky a jdeme makat. Kámo, teď uděláme záběr, jak nějaký zápasník, co jde do ringu, ne? Já jsem dává asi takovou tutu, počkej. Teď to má i dobrou kapu, což má velkou. Posledních pět, držte, už to bude, posledních pět, a teď když vydržíte dalších 30, tak máte 2 minuty. Jsem hrozně vyhecoval tady do tohohle. Dámy a pánové, děkuju vám, že jste tady dneska byli. Byl další vlog, day in the life. Já mám ohromnou radost z toho, jak se skvěle vyvíjí spolupráce s Jim Beamem. Nezapomínejte, že tím, že jedeme dlouhodobou spolupráci, tak je neustále slovej kód LU5 na celý Jim Beam sortiment. Podpoříte tím jak sebe, tím, že máte slevičku, ale zároveň i moji tvorbu, že můžeme tady tvořit videa, ale zároveň i tyhle ty offlineové akce. Co chci zdůraznit je to, že teďko přes zimu jsme jeli tyhle ty energy workouty na prodejně, ale od března, jakmile se vrátím z Ameriky, tak se budou rozjíždět energy runy. Budeme společně běhat, budeme to dělat dokonce tak, že nebude až tak sklíčená kapacita, takže nás tady bude běhat pravděpodobně fakt hodně a chci okolo toho utvořit velkou komunitu lidí, co si se mnou bude chtít prostě zaběhat a budeme prostě běhat celý léto. Takže sledujte všechny sociální sítě, ať už moje nebo Jim Beamu, a určitě vám nic neunikne a budu se na vás těšit. Takže tak, nezapomeňte na odběr, like a všechny tyhle youtuberské věci. A vidíme se příště. Čau.